My vás tady zase vítáme u hry Gears of War 3. Jsem tady já, Kuba a... Ahoj, já jsem Martin. Jsem pořád Martin 1. A budeme hrát Gears of War zase. Jsem Martin pokračovat. Počkej, to hned. Jo, přece jo. Pak zase bude Horda. A i bestie. Ano, bestie jsme minule nestihli. To jsme vůbec nehráli. No. A kdyby se tam nepřepal, tak to dáme. A takže to se až nepřepal, takže hop, odejít. To jsem se divil. Pustý, když mu bestie uviděl ty spouknout granát a pak jej dohočit nepřítel. A dneska se, zítra se těšte na... já teď nevím, jak se ne... Jo, pojď mi to. Danger stick. Já jsem zapomněl na to, že ty nemáš žádný profil. Hans. No, já tady možná takový budu spát. Zítra. Takže by bylo víc hodit. Ano, okay. Tak jo, asi si to už můžeš vzít. Takže dej brightness nějaký. A jsme tam, to musíš ty, víš. Já jsem vlastně jednička, ne, já jsem tam dvojka. Ale takže... Arkádovou dáme, ne? Jo. A ty jedna musíš dát. Na arkádový. No. Ach jo. To nemůže být arkádová, ale standardní. No jo, takže musíme já musím být první. Jsem si teď vypadal. Vždyť já to nemůžu, ale. To nechápu. Pojď mi to. Pardon za zdržování. Ale... nevím, Tak jsem to včera dělal. Ne, minule jsem to tak nedělal. Jsem to řekl. A teď kde to má. Takže B. Tak, no, už to je. Pardon za zdržení, šup a pokračovat. Budeme tam, kde jsme v minulém díle skončili a já udělám. A já přece jen dám to normálně. Tak. Jdem na to. Já jsem teda zase nahoře. Já pod hrozek. Zabajrda. Wow. Já jsem řekl, že ičkem se nemění. No. Teď jsme hráli totiž Army of Two. 40 days a je to úplně blbost. A nás to nebavilo. Není to taková blbost. To prostě nás to nebavilo. Jo, tamhle. Fok. A já už vím, co tady je. Jak se mění zbraně a tak no. A jo, vlastně já mám v Lanceru 53 nábojů. Takže... že tady bude ten obří šmejt. Jo, takže těšte se dneska na nejlepší bestii nebo hordu. Teda na obojí se těšte. Jo, tak tam on stoje už. Že jo, to jsem nesnášel. To vůbec nesnáším. A nejlepší je, ne, já nebudu spoilovat vlastně, co se stane ve výtahu. Kubo, už to víš? Jo. Je tam krabice. Cože, to jsem tomu vůbec neublížil. Tady máš. Je na tom granát. Ne! A já to zrovna zabil. Ne, já jsem na to ti dal granát, ono to bouchlo a pak to umíralo. Aha, no. Tak jo, jestli zítra u nás Martin bude spát, tak to bude dobrý. Ano, budu vidět úplný noci. Tak jo. Tak jo, pardon za ten fail. Fakt. Hej, to by se nic nestalo. Tak jo, to se bere hamster bar. A jdem. Takže. Já si nebudu hrát s pistolkou, já tam prostě už jdu. A teď Martin ví, že nemá chodit nikam blízko v tomu. Jenže já to vím už od té doby, co to znám. No. Myslím to příšeru, ne, když to tvar.
dobrý, že úplně tady, počkej, ono přece to tady to plodí, ty šmejdy. Ale ono je to druhý směr, no tamhle to má tu kapsičku. Podívej, odstřelovat z dálky. I'm reloading. Já to killuju. Hej, fuck. Ačka. Ježíš, nehraj tu blbou hru. Pokouším se. A já zdechnu. Ne. Už se plázím. Ale já furt vidím, že máš. Čau. No díky, fuck. Hej, sama. Dej lb. A budeš v pohodě. Díky, jdu tě živit. Fuck. Což u mě? Lb. Hodnej. Dávej vždycky lb, když budeš už červený. Jo, dobrý, je to tuhý. Ne, ale víš o tom, že ti toto, že ti to nepomůže. Pomůže. Ne, nepomůže, to ti jen ukáže, kde jsou tvoji kamarádi. Karmíne! Help me! Tak Jako jo. to jsme všichni down? Nejenom sam žije. Sem! Vidíš, to ti vůbec nepomáhá. Tak jo. A co to failíme na ten normál? Tak jo, víš co uděláme? Uděláme nálety, čínský nálety s gernádou. Ale já nemám, takže... Jak nemáš gernády, zjistil jsem mě. Ty to, na to dáš granát, ale to budou střílet. Cože? To zase mám umřít? Ne, Že mě já... zabil ten můj granát. Vezmu granádu do ruky. Tak pak zdrhneš od toho, jo? Jenže co jsem asi chtěl udělat? Tam sprintuju, tak jo. Jdu tam, Kubo. Jo. Klíně. Já to zatím... Ty to zatím uklidni. Hej, chlapci, v klidu. A už jsem down. Tak já jdu na pomoc ti. Jo, já nechápu. Fuck. No tak to jako to jsem čekal. Tak jo. Hej, termín. Tady jsem. Aha. Ano. Pojď na mě ještě víc, já zvládnu víc. To v pohodě. Já zvládnu víc. Jeden jejich bouch u ní. Měj. Já vždycky, než hodím ten granát, tak mě to dostane. Jdu ti hned na pomoc. Tak díky a rychle pro tebe. Oho. Má to tam granát, ale teď jsem to stihl. Dobroš. Incoming. No, Yes. já to konečně zabil. No konečně už jsem to zabil. Jsem na to hodil ten granát další. Víš? Jo. Ale já mám lance. To je super. A druhý, no fuck. Nejseš holá. Fuck. Díky. Ale já už nemám další granáty. Meglo, ten zase tady ten šmejt. To je hořící. No, please, já jsem dole. Dobrý. Jsou zrůdy tohle. No tak jo, jdem vzadu do něj. I'm rolling. A, to už jsem jistý. Tak jo, pojď, to. Budeš se mnou sdílet munici, Martine? Hele, já jsem se nemůže trefit, jak mám tu kalbu. Fakt, ty taky už nemáš na bedlancu. Jdu ti odkopnout to. Aha, no tak si mě teda všímal. Já jsem myslel, že si mě nevšímá. Díky. Jsi down. Jo, úplně. Tak jo. Pardon za fail part. No to blkalo, takže jsem to musel narovnat. A možná, že jestli zdechneme ještě 5 Držím kampaně nepřítel ozvem se, aby na nich vaši... Počkej, tak jo, jak se označuje?
jak se jen označuje, aby útočili. No prostě to uděláme takhle, že jestli chcípneme ještě 4krát, tak tam asi dáme už... Ne, to vystříhneme. To, jak chcípneme ještě 4krát, tak to stopnem a jdem na ně. Ty máš 2 granáty, super. Tak já to na to... Za mě se hned na něj. Ty to tady kryj, jo? Mám to na to přilepit, nebo to... Au. Hazej na to klidně, v pohodě. Já to na to přilepím. Bereš? Dobrý. Jsem roubíjač. Já do toho kempím hammerburstem. Dobrý, bylo to na to malé. Tak, ono mě to bouchne na zemi. No právě. A pak jak do tebe začnou střílet tam ty blbci. Mám nápad. Ty ho zabaví ze předu, já mu na záda dám granát a zdrhnem. Let's Bereš? go. Bereš teda? Hej, jdu na hlasovat, na který sprintuju a nabiju. Tak takhle to uděláme, jak jsem řekl. Ty Go. zabavíš tu pozornost. Tak si nezapomeň vzít ty tříštivý. Už pro ně jdu. A mám je. Nejdřív to vyčistíme, bereš? Tak jo, hotovo. První dole, druhý dole, já jsem skoro na zemi. Kryj se! Hup. Viděl jsem tě. Au. Jsi down? Ne, zatím. A tam bouchnu A dneska bude Left 4 Dead zase co-op. Akorát, že se mnou. A bude to na casual. Ne teda na casual, ale tu obtížnost pod Že jsi expertem. tam byl tak hodnej a že Hej, tady. Asasina 1, 2 a 3 nám učil. Hej, To. dívej se na mě. Fakt. Na mě. Já jsem down. Ok, nedívej se na mě. A pomoc, já tady zdechnu. Díky samé. Sám je holka. Yes! Mám to na zádech. Je down. Yes. Je pryč. Dobrý nápad, viď? Jo. Fak. Pojď mi. Pojďte fapovat. Uděláme to teď zás. Střílím už na něj. Na velkýho nebo malýho? Já střílím na toho velkýho šmejda. Jo, tam bude už munice všude jenom. Tam to je přece... Au. Já ho furt kempím takhle. Jak mám to sajtování, tak to furt používám na něj. A on se teď dívá už jenom na tebe. A to se mi vůbec líbí. To se ti vůbec nelíbí? Jo, líbí. Soustřeďte palbu. Soustřeďte na to. Mamo! Je druhý! Yes! Jo, dobrá kooperačka. Dobrý Tak nápad. musíš v záběru. Jo, dobrý. Fakt, no to zase problikává. Nevadí. Tady by to chtěl kontrolní bod. Jdu potom rybáčovi. To znamená potom, kdo mutuje. Tak už mutuje. A ježiš, to je zase ta kytka z něj. Tak. Pustí, já to zase. Ale mě docházejí už úplně náboje. Mně taky jako. Já už mám jen 50 nabojů v hammerburstu. A já už nemám Tady, ale hoj. Ježiš, to byl ten špek. Fakt, had. Víš, jaký had myslím? Jo, já jsem myslel, že bouchnou tady. Super. Teď jenom to, puste nás, please. Teď jenom tady si vzít ještě náboje. Tam bude plno nábojí vevnitř. Jo, ale super to bylo. Z 50 už mám 136. Tak jo, nesfailili jsme to nakonec. Sniper. Cinematik vám nechám. Teď to střelím. Co to? To bylo dobrý. Promiň. Ne, cinematiky nenecháme. To vypadá jako král na saranča. Tak jo. To vypadá jako král na saranča. Ale jo, já bych u kontrolního bodu dal už to. Ne, ještě ne.
ať jako čas. Prostě jak se prostě učíš střílet tam, ne? Co to střílí? Jeden má Lancer a druhý má Harmon Boost. Počkejte na mě. Ale ještě dneska natočíme určitě Club z Gears of War. A Z Force taky. Takže mě teď ta kampaň už moc nebaví. A teď dosáhneme kontrolního bodu. Já bych se lehnul tady v Gears of War. Já sprintuju celou cestu. Že jo, já taky. Ale vůbec to na něm není poznat. Hele, kontrolní bod. Tak ale ještě to neukončíme. Pak až dáme to. Hodlo bestie. Jsem lepší než ty. Dřív dáme ale hordu. Bereš? Když tak já jsem tam dole. A dáme hordu pak zas. Jo. Náboje už Ty potřebuji. dám až na kávu. Jak mi to tam, jak mi to tam. Že o tom, že já mám kolem 53 nábojů jen. A jo, tady jich je hodně. Jo, vlastně tady jsou, tady to. Tady to vykradem. Čorka. 613. Tady ten. Pistole Snoop. Já až dobráníme asi tamto, tak bych dal... Sakru, asi chci trefit. A To si netrefím. Aha, Ne, já si to chci ještě vzít. tam nic. No. Já hledám něco v krabici, ale ne. Autíčko, no. Tak Martina, kde seš? Bart, konec. Jsi ještě čorná, budu do pistolky a jde. Že to není to, co si myslím. Což asi je to, co si myslím. Doufám, že to není výtah a není v tom krabice. Že jo? To asi není. Ne, fuj. Ale tady jich bude taky hodně. Ne, to slouží jako krytí. A jo, vlastně. Fuck. Myslíš, že bude mít ještě štěstí? Nebo? Já si pak doběhnu ještě pro nábojky. Bereš? Půjdeš se mnou nebo ne? Ne. Jen vím, tu dali. Tady jsou zase 2 nebo 1. Já zatím Ty 2. jsem hodil smouka. Ne, já nic. Já nic, já muzikant. Tak mutuj. Hodnej, mutoval. A zničím. Toho mutanta, tak. Je tam mrtvej. Jo, jsem A zase. střílím na toho blba. Jdu s tebou. Sakry. Headshoty mu dávej. Počkej, to už jsou infektovaný zombíci. Ne. Ano, tady v té hře jsou zombíci. Jsou to docela dost pěkný švejdi. Tak jo, kryju se za Tak tím. jo, já běžím, protože já bych zdech a doběhnu se rovnou pro náboj. Ona to ta čorka zabíjí? Hodně? Hej, kdybys... Začat. Hej, dělal se srandu, viď? Co? Že nás zavřeli. Já chci náboje, jako. Už bouchá! Já zničil. Ne, já jsem nic nedělal, já jsem tady tím svým taky staval. Mě to baví rozřezávat. Jo, to jsi ty. Jako, že jsi mě chtěl rozřezat? Ne, já myslím. Víš, že Už to tady, jo. oni si ho nevšímají. Jo, taky ne. Ha, konečně zapojím motorovku. No tak, je to máme. Mutuj. Konečně. Hotovo. Fuck, on měl i na headce vlastně tlamit. No to jsem úplně zapomněl, že můžeme to tolik.
Kde seš? Ty seš vpředu, veď? Jo, a rozřezáváme tady úplně všechny. Já taky. Mám to nechat nebo ne? Jsme to oba dva rozřezali. Tak jo. Hop. Pojď. A pojďme pomoct. 20 minut. Tak já bych za 10 minut dělal. No možná, pane bože, nemluv furt o tom. Wow. Tak jsme tam. Oh. Ne, nevím, co to je. Jo, už vím, nevím. No, fakt, nemůžu to řezat. No, takže jdeme. Shut up. Jo, už vím. Tady je ten výtah. Ne. Budem... Jo, tady je ten stadion hustej. A můžeme... Ne, my to... Tohle budeme krajit. Tak jo. Vlastně já jsem Bayard, co? Takže já to budu dělat. Ale já to chci udělat. Tak dělej. Nebo počkej. Před munici, no. Jo, a krmí. Nekrmí. Nevím. No tak. Nic. Štípačky ale měl. No tak pojďte. Já jim chci zničit hned ty spawnery. Nesu spawnery, kámo. Super. No. Tak to nemuselo být. Fuck. Tak to byl hodně rychlej panáček, viď? No úplně hodný. Mě to úplně trefilo, co tam. Úplně hodný je. Au. Zlej panáček. Zlej, mě to zabije. No už jsem dole. Já jdu Tak dík. My to tady kryjeme úplně po dvou. Aha, on to spadlo. Aha, on blejzá. Ale střílím bez zaměřování. Dobrý spawnery jsou pryč. Aha, tak mě to přece jen hitlo. Oh, fuck. Zachránila jsem tě. Já to dělám bez zaměřování jak profi. Jo, je po něm. Počkej, kde jsou dinoby? Tak, a jdem. Tady nic nebylo, viď? Ne, vůbec nic. Ani já to. Ne. Ne, já sám to dělala. Hop. Ale se. Tak, tady bych to ukončil. Už jo. No, počkej. Stejně dneska bude... Já běžím, mi se zlevlo. Dneska bude stejně ještě dost Gears of War. Tak, to bych teda tady ukončil. A dáme tam hordu. A pak besty. A v příštím partu pak se těšte tamhle. Víš, co bude? Můžeme se vybrat. Přece. Cestu. Tak. No, my se loučíme. Ne jako z videa, ale Jen? z kampaně. Ano. A jdeme do normální hry. Tak, na hordu. A pak na besty. No, to nevím. Takže versus, horda. Nebo víš co, hordu jsme dělali minule a... To jsme dělali i mody předtím. Jo, ale dáme ty jenom tu. Co? Protože jako tady to nic nebudeme dávat, dáme... To dáme v příštím dílu. No. My si můžeme vybrat čas. Dáme nízkou. Tak jo, možnosti. No, tak. Ano. Besty. 15% má tablet. Tak jdem hlasovat. Dva Samozřejmě, že písčina. hlasy proti písničinu. Uvidíte poprvé u nás besty. Já to vůbec neumím hrát. Já taky ne, jako co si o mě myslíš. Hle, hejbni. A jo, hejbnu.
myslel, že naprostý lak jak na počítači. Hondy. Fuck. Už jen 14% má teda tablet. No nevám, takže 3, 2, 1, hra. Rychle. Máme na to minutu, bez film. Jo, chápu. Tak co se dám? Bačer, ty nemáš ještě všechny odenčený. Já jsem to hrál jen jednou totiž. Si dám toho Wild Stickera zatím. A jako, to jsem naštvaný na to. Že se nemůžem dát víc, to jsem já. Víc času. Wow, těch to je. Ne, to mají nástrahy. Tak jo, mají potom. Díl! Zabil jsem někoho už. No. Fakt já jsem tady jenom... Ne, já tady jenom běhám. To jsem Trina. Zničil jsem Trinu. Fakt, Ničím to, ničím zábrany. Jako tykr. já jsem zde. Kladivo úsvitu na tykra. To bych nikdy neudělal. No, už jen 11 sekund. Co se stane, když se schovám pod střechu? Stejně mě to trefí, že jo? Jak nás to ale může zabít? Já jsem byl pod tím. No tak to jsem naštvaný. Já jsem zničil já jsem zničil 2 věci. My máme teď už 4 minuty, ne? Jo. Ne, furt minuta. Na to jsem naštvaný. Takže Wild Sticker a Vreč. Tak Já je... teď za tykra normálního. Jo, Ty jsi dal Ačko? ne, RT. To je takový charge. Ale fakt, když dáš Ačko, tak vyhrává hned. Hned po tomhle bude Když Gears ještě kempy. Čím ničíš? Bčkem. Fuh. Vidíš? A zničil jsem jen to. No jako tak to A kde nejde. jsou oni? Ha! Já tady běhám po mapě. A jen hledám. Skákadlo, Dneska skákadlo. nic neudělám. To je jako nudný. Jsem zničil. A já můžu skakovat ty. Dobrá. A jsem naštvaný na ten jako čas, fakt. Musím říct, ale jakože je snad i lepší ta horda. Jo no. Tak dáme si to ještě jednou a pak dáme hordu. Počkej. Možnosti. Hranice hráčů. A dá více hráčů. Jo. Škoda. Počkej, ještě tam nech ty možnosti. Hra. Hm. Co je to úplně poslední? Autory. Krev. Zapnout. No, tak jdem hrát. Tu poslední hru se teda dáme. Ne, budeme ještě hrát, protože to neumíme. A teď už na větší. Čau! Já tomu... Hunger. To je něco jako Jokey vlastně. Tenhle, že jo? No. Tak A já mám něco jako tam... Já něco jako Bumra. a já jako nikdy nikoho nekilnu. To už máme jenom 30 sekund, takže já jdu taky streamovat. To nezvažuje pomalu.
Jo, to je strašně dlouho ten útok. Pojď, já ti mám ját. Dať Forde. První dole, druhá dole. Tady jich je najednou hodně. Revive me! Já jim to ještě chce. Konec. Ne, to je škoda, že blbej krátký čase. A já nevím, jak to restartovat od začátku. Jakýho, co si dáš, abych... Savage Drone. Už mám prostě co neměl dávat. Proč? Řve? Neslyšíš to? Slyším. Lol. Nauč se s tím retrolancerem. Fakt, jako s tím malým to nejde. Au, ona mě zabila. To je dobrý hrát ze Savage Drona. Jsem dal 3 kole, myslím. Lidé jsou jen 3 už. Dáme toho. Martina. Možná, byl bych rád. Yes! No konečně jsme to dali. No jupi. No. Proč na to máme? Proč minutu? Že jo. Já se jdu Ale za... 34%, ale už máme u toho dalšího. Musíme to dodělat, že jo? Jo no, a za toho Savage Drona je to asi nejlepší. Já chci hrát prostě za nový postavičky. Myslím, že tam potom bude takový šmejk, který... Katapult. Fakt tam bude katapult. Nevím. Ničím ty barikády. Ne, to jsem, jako tak to nejde. Tak to. Se mi nelíbí. Kill. My je dáme, hej, teď. Chci to projít. Jsem to prošel. Teď musím projít další. A zabij mi to. Nevadí. Ale jo. Chci zabít. Tak jo, dobrý, jsem tady. Ještě jeden. Jehoza. Ne, on mě zabil. Svěplně, to je Dizzy. Yes. Dobrý, už si. To je všechno. Jo, musí zabít, jakože to. Hele, to dáš. Pojď do toho. Oh, yes. Kill you. Musíme to už dodělat. A zkus, jak tam bude ten čas, tak furt dávej šipku tam. Nic. Škoda. Nemá. Už máme 3 týdny. 99. Musíme jít s tímhle. Dej si ho. No. A dej mu do mě. To s ním to asi dáváme nejvíc, co? Že jo. Já se bojím, že tady někde... To je hrdina, potom střílí. Bum. Bum má plamen. Pacha. Bum má je taky... Počkej, tady se životy nedobijujou. Já nevím. Nedobíjej. To je ve faku. Ale bojím se.
Máme To totiž... nedáme. Co? To nedáme. Máme. To je kvůli tomu blbýmu času. Jo ne, jinak bychom to dávali. A kde jsou všichni? Musím projít tímhle, to už mě zabije. Blbečci, no už jsem byl. Pan mě ještě rozdělal designačně. Rychle, přece na ní musíš jít tím. Tak když tak ještě. Jo. Můžem to dát. 8, 7. Fuck, kill. Já potřebuju prostě dodělat, ale teď tohle. Mně to teď nedá, když máme 99%. 56. Ne, 99 už. To je 56. No. A je. 68. Už je máme! Jo, je máme. Já je jako fakt nemám. A musím asi víc docela kilovat, co? Vezmu si mrchu. Jak se skáče. Lb. Tak jo, teď si pojďte. Počkej. Vidíme tam s tím kolem mrchem. Já už ho dal, kámo, jednoho. Tak. Řev je X-kem. Já nemám už ani jeden kill, jako. Já už mám jeden. Mně se nechodí totiž. To seš... Ne, já mám... To jsem já, ano, jak mě zabíjej. Konečně. Jsem úplně zvyklý skákat Ačkem, takže každý přikačky dalo zbytečný Ačko. Já jsem na něm. Jo, ty máš toho jezdce. Já tě vidím. U mě jezdče. Dobré. No. A už bych je mohl mít, ty postavičky. Já už o tom mám 96%. Počkej, my jsme skončili u vlny třetí teprve. Fuck. A jo, vlna třetí. Nešli jsme o jednu vlnu dolů. Já nevím. Ne, podle mě ne. Když si minule nedal toho Griffina, tak už to že ne. Jsem mok. Že těším, až tam bude mít Armor Cantus. Já jsem zabil to s plamenometem. Co máš? Viď? Fucking with me? Are you crazy, Griffine? Ha. Ne, on mě dal Grashrem, ale nevím, kolik jsem jich zabil. Nevím, ale vezmu si zase mrchu. S mrchou mi to jde nejvíc, koukám. Mně právě, že ne. Protože ta je malá. Skáče. Mě všechno Já zabil to s Grasherem. Fakt? Tak to jsi dobrý. Ale já už tě vidím, jak jde hromopluk, takže to jsi ty určitě. Jo. Ten, kdo teď chcípne. No. Aha, tady je Sentrinál. No, potom jsem celou dobu střílel. Tady je další. Nechci mít novou. Já se tam celý ničím z toho. Ještě jsou 2 přeživší. Počkej, ty buňky se nedají zničit. No, jako já tady do toho mlátím. Nedá se to. Já potřebuju ještě... Unkill you. A to jsem byl v jeskyni. Takže nahráváme půl hodiny. Už bych ale mohl mít. Už budeš mít. Nemáš? Jo, mám. A jo. Cantus, Bloodmouth. A Bloodmouth je nejlepší. Já mám tak
Nevím co, ale umí všechno. Mlátit, to je všechno. A rozbíjet překážky teda. No. Si myslím, Jo, že vlastně. A jak se střílí vlastně z něj? Jo, on střílí sám ten jezdec. to je dobré. A čem se asi skováš? Ničím. A že běžím správně. Střílej, jestče. A budu tmoutový. Cože? 27 sekund. Už. Ale čau. Jednou jsem zabil. Čau. Ucíval se tady moc nějak. Jich tam bylo moc na mě. Na mě jich je tady taky moc. Kantus, nej. Nevím, jen tak nutím strach. No tak jo, oddechne. Ale já jsem v altánku, mě by to nemělo zabít. Já jsem v jeskyni. To nechápu, jak se toho chlého úsvitu tam dostane. I'm not victory. No tak já doufám, že někdy teď už dostanu nový postavy. Že mě to už nebaví s tím mandat. 54% mám právě, takže já jdu za tohle. S tím mi to jde nejlíp. Jdeš taky. Jo, za Savage Drona. Tamhle mají teda základnu, tak tady to umí barikádovaný furt. Wow, já se bojím vlastně. Ale mají blbě. Bum. Bum. Přeskočil jsi tam tu překážku nebo ne? Jo. Si myslíš, že jsem bude tolik? Ne. Ale když zítra... Tady je Dizzy na zemi. A ty taky. Jo, víš, tam je ale Dizzy na zemi, a už ho zvedli. Já nemám Gernardy, co? Ne. Tam je Markus. Musíme zabít Markuse. Když zabíš hrdiny, dostáváš víc času. Fakt? Nebo když je aspoň zabíjíš ty lidi, tak dostáváš víc času. Zdechl jsem, ale Aha, oni jsou tam. máme dost času. Nemáme, takže jako já chci. Tak. Fok. Že jo, že chci. No, ještě ne, no. Já ho naberu, Já jo? už jsem dole, no, super. Po 3 sekundy, která nakonec nepomůže. Ještě dva jsou zase živý. Což jeden je... Tamhle. Já to mám hrozně. Už mě to nebaví, hej. Fuck. Už mě to nebaví. Už jsem... Tak dáme hordu. No, to mě vůbec už nebaví. Tak dáme... Jaký multiplayerový mody zas? Proč Tak, zase pokračovat? tak koukneme aspoň, jestli už jsem nedostal. Hele, já dostal zrovna. Boomer! Tak zkusíme to. Jo, to ten z granatem. Vezmu Kantuse. Tam je první joystick. A teď nevím, kde. Nechtěli jsme ten speciál z toho fotbalu. Chtěli. Jestli půjdeš za mnou, tak víš, kde jsou. A teď jsem killnul. Zničil jsem Sentrinu. Tak schvoj se, kam Chceš nám zachránit? Mám ti míček pro pasti. Na co se tím chceš hodit? Kill. You. Jo, hele, kill to byl. Hele, ale když jsem umřel, tak jim to tam nechalo ten granát.
tam furt oni řvou revive me. Jsou na zemi, to jim nic neudělá. Jiný mi dorazíme. Dělej kamikaze, střílej tam. Už jsem neměl. Tak já myslím, že by to... To stačilo pro tady to. A teď... Ale ne pro to video. V tomto videu bude ještě Left 4 Dead. Ne, on se mi asi vybije brzo tablet. Aha. Takže já bych doběh do obýváku pro prodloužení a to můžem natáčet a nabíjí se to. OK, tak počkej. Tak jo. Tak já... Co jo? Tak jo, hop. To Jo, já už mám level 9. Počkej. Versus soukromého. A já tam doběhnu teda, jo? Jo. A teď Takže zatím asi co si dáme? Válečnou zónu, popravu, velitele, králkovce, spolubojovník. Já bych řekl, že bychom si mohli dát zajetí velitele. Prostě je takový nejlepší. To je taková doba. Super joystick. Jede to úplně nádherně. Taková doba. To je doba. To je doba. No dlouho. To je doba. tak jo, jsem zpátky. Myslím, že si dáme zajetí velitele. Co si myslíš? Jo. Hop. Hop. Fuck. Hop. A teď to tam připojí. Aha. A je to. Dáme teda zajetí velitele. Tak jo, už se to napájí. Zajetí velitele, tady to přes kola. Mířovná kola 2. A pak dáme ty letfody, Čas zajetí velitele. nejvíc. 60. Počet botů. Vyplnit. Nízkou reklamu. Čas do vykrvácení. Bylo 120, ne? Nejvíc. Ne. 60. Svoboda vlastních vypnutě. Zapne to. No. Ne. Budeme spolu? Jakože jednu hru budeme spolu a pak proti sobě? No jo, tak jo. Takže 2 kola spolu, 2 kola potom proti sobě. Už dal 2 vítězní kola. No to je jedno. To je doba. Já nechci být červcoranče, tak se to dělá. Tak. Ničkám. Rychle. A, dá se taky. Počkej, já jsem u tebe, jo. Já chci být dole. Tak píšeš teda. No. Budeme oba dva koalice. Ha. Ještě nám tam zůstala výbavička. Tak jdem. Já si nechám ten lancer. A já dám. A dám signature. Tak jdem dolů. On se nám to vlastně samo odpočkával. Ale to na 3 dny teda. Ten joystick. Zítra se nám to hodí hodně. Jestli teda tady můžu spát. A co když ne vlastně, tak jsme to dělali na nic. No tak jo. Ty máš hvězdničku, hej. No, bylo 20 sekund. Ale není. No, Asi 5. A ještě taky to je dobrý
3, 2, 1, go. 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 Jdem. Počkej, ty jsi velitel? No, Tak jo, chráníme tě. to jsem nikdy nebyl. Musíme bránit velitele. Velitele. Za každou cenu. Jo, ty jsi fakt velitel. Zajměte jim to. Tak velitele, já Jistě, to pane. oběhnu. Jdu s vámi, pane. Jdu vás krýt. Lorde. A fuck. Je tam, pane. Tak. Pane, pojďte. Tady je jeden zlý. Hoch. Ano. Až ho rozdělíte. Já jdu zajmout královnu. Nemám ho zajmout, já? No, ty jsi velitel. Už utíká. Kill you. Tady ho mlátím. Ha, mám jí. A mě nikdo nemá. Jau. Hej, oni mi klujou. Já to teď vyškumím. Fuck. Neboj. Poho, já to dám. Dělej tady, když tak další, ten náš tam. A mě hodně klujou. Neboj. Teda jako mě to zajetí velitele baví víc než všechny mody tady. A to jsem poprvý velitel. To se divím. Že jo, Martina? Jasně. Já proběhnu svým snoukem a kill you. Jich je ještě 15 a kolik? Jak dlouho máme ještě mít velitele? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vyhrali jsme! Mám dobrý... Tak to bylo hodně rychlý, ale. Jsem dobrý. Tak jo, kdo... Ne, já teď budu velitel. No, Chraň mě. Nemáš zabití, jo, jsem nevím. ale byl jsem dobrý velitel. Come on. Byl jsem dobrý velitel, že jo? Jo, tak pojď. Já ti taky budu velit, jo, bereš? Jo. Na začátku použák. Jsi měl taky? Pojď, píš se tady zatím. Pojď, běžte tam prohlídnout. Aha. Slepice. Ano, dobře. Jdeme dál. Jdem. Nikdo z nich má plamenem. Dělej. Kryj mě. Kryju tě ze zadu. Dýně. Ty u mě. Já jsem se dobrý velitel. Sám dost mě hykujou. Takže jim se razí na kolena. Mám velitele. Tak to už je vyhraný. No, Já si nemusíme hrát. já se nepustím. Už rovnou můžeme vypnout. A dát tam Left 4 Dead. No. Ježíš. Ne, já jsem na zemi. Ale možná to dám. Já ti kryju zatím. Hodně rychle nějaký. Ne, oni mě mají. Ale mačkám Bčko. On nějak si uspal. Pojďme pomoct. Jsem toho. Dobrý už. Už ne. Už nejsem. Dík, Anjo. Fapujte. Všichni fapovat. Fuck! Kill znovu jsem. A máme tady velitele. Jež. Dobrý, a necháme. A já jdu do hry. Jseš ve hře, jo? Tak musím na šer. Boom. Počkej, ona utekla. Ne, neutekla, dobrý. Tyjo, mě to strašně baví, to je lepší než všechno. Tak já bych teda dal pak to Left 4 Dead. Jo. Veliteli, ne, to nedělejte, já to udělám. Nemusíš, já jsem porota soudce Ikat.
Možná, že pak zase budu velitel. Nabijácké šílenství. Kolik jsem dal kilů? Aha, 11 kilů. Já taky. Já 8. Já jsem je... Ne, hej, možná se to může změnit. Ne, nezmění. Konec. Teď budeme proti sobě přece. Rychle zásoby. To bude sranda teď. Jo. Pojď, ještě. Počkej, kolik jsem dostal medailí? 8. Další hra začíná za 14. Vidím se 2 vyškrtnout. Mm. Když budeš zajmutý jako veletel, tak mačkej Bčko nebo ho drž, já nevím, jak to bylo. Takže obojí. Tak jo, 56 minut. Nakupák. Já si už tam dát ty letka. No nebo, Já bych tam ty letka. tak, nebo neukončíme video a dáme leftka. Ano, tak my se s vámi loučíme. Ahoj. Ahoj.